Slavnostní udílení ceny DIV Ostrově proběhne 7. března od 16 hodin v kostele svatého Michála Archanděla na Starém Městě. Všichni nominovaní obdrží za svou činnost drobné poděkování. Vítězi, kterého z došlých návrhů vybere pětičlenné kolegium, předá městskou cenu DIV 2020 monsignor František Radkovský, emeritní biskup plzeňský. Moderování akce se ujme zakladatel celého projektu Richard Langer. Slavnostní atmosféru doplní svým vystoupením pěvecký sbor Orbis Pictus.